Hezký den přejeme všem. Dovolte, abych vám představila dvě zajímavé dámy. První, Eva Trávničková, buďte u nás vítána. Děkuji, opět. A druhá dáma, lékařka Markéta Kastnerová, buďte u nás vítána. Taky moc děkuji, dobrý den. Dámy, vy jste spolu založili školu přírodní medicíny. Organizujete spoustu akcí, které se týkají zdravého životního stylu, přírodní medicíny a tak. No a mimo to, teda jste ještě normálně zaměstnaný a máte své rodiny, tak první otázka, jak to všechno zvládáte? Druhá otázka, jak to vůbec vzniklo? A třetí otázka, kam až to povede dál? Jaké máte další vize, mimo teda jenom uvozovkách jenom školy přírodní medicíny? Tak já se ujmu toho slova, úvodního. Já si myslím, že za každým projektem u každého člověka vždycky stojí nějaký příběh, jak jeho životní příběh, jeho životní zkušenost, která ho někam tou cestou životní vede. A u mě osobně to byl ten příběh takový, že celý život jsem se považovala za dítě štěstěny. Ale musím říct, že před takovými 12-13 lety jsem o tom začala významně pochybovat. A to z toho důvodu, že v průběhu roku a půl, čili v průběhu velice krátké doby, u nás v rodině vznikly vážné zdravotní komplikace prakticky u všech členů rodiny. To, co se běžná rodina řeší třeba v průběhu 15-20 let, tak my jsme museli zvládnout za ten rok a půl. Napřed to byl to zdravotní problém s mým synem, tenkrát 12-letým, následně s manželem, následně s dcerou, onemocnila i maminka moje, která se dostala do nemocnice, byť s náma nebydlela. A pak už v té konečné fázi, když oni se všichni uzdravili a byli v pohodě, tak jsem začala mít problémy se žaludkem já. Já jsem tenkrát vůbec nevěděla, co to je nějaká psychosomatika. Věděla jsem, že to je nějaké slovo ze slovníku, ale v praxi jsem ji vůbec nepoužívala. A musím říct, že když jsem hledala nějakou tu pomoc pro svoji rodinu, tak to byla pomoc pro lidi, kteří jsou mi samozřejmě velice blízký a člověk k rodině má ty nejbližší emocionální vazby, takže hledáte pomoc, která je prostě účinná. Takže měla být účinná a měla být šetrná. My jsme se teda ve dvou případech nevydli i operačním postupům, prostě těm chirurgickým invazivním postupům, ale musím říct, že jsem se v tu chvíli uvědomovala, jak jsem vděčná za to, že žiju v té části Evropy, která je civilizovaná natolik, že má zdravotnický systém skutečně výborně fungující v té urgentní medicíně. Tu vděčnost cítím do dneška. A my musíme říct, že jsme neměli vlastně vůbec žádné komplikace, třeba po operační. I když se vezmete dneska ten operační zákrok, tak ten se dělá na aseptickém sálu, dělá se sterilním instrumentáriem, dezinfekce, že jo, na všechny druhy mikrobů. Erudovaný tým, my měli i takové empatické lékaře, měli jsme opravdu teda štěstí a všechno vždycky dobře dopadlo, takže zdánlivě bylo všechno úplně výborný a dalo by se říct, že bych na svém životě neměla nic měnit, když všechno dobře dopadlo. Ale já jsem úplně vnitřně cítila, že chci vědět, kde byla ta příčina toho, proč se tohle to všechno u nás dělo. Proč zrovna u nás, proč zrovna těm mým blízkým a proč zrovna to, co museli prožívat, a nebo co jsem pak musela prožívat i já. A když jsem se ptala lékařů, tak jsem věděla, že tam tu odpověď bohužel nemůžu dostat. Dostanu je do té hloubky, že je to záležitost genetiky, nebo že to je záležitost stresu, ale to pro mě byly velice obecné formulace, s kterýma jsem se nechtěla smířit. Já jsem chtěla hledat dál, stala jsem se tou hledající, ale odpovědi jsem přes zdravotní systém nenašla. Takže mi bylo jasné, že se musím poohlídnout někde jinde. A to byl takový ten začátek vlastně té cesty na tu přírodní medicínu. Já jsem hned u prvního případu, což byl můj syn, zapojila vlastně léčitele. Efekt léčby byl naprosto výjimečný a překvapil nejen nás v rodině, ale i ty lékaře. Jsi měla štěstí, že jsi narazila taky na šikovného léčitele. Ano, ano, byl to už léčitel na doporučení, což dneska taky říkáme, doporučení je významná věc. A první knížka, s kterou jsem se setkala v oboru vlastně celostní medicíny, byla právě celostní medicína doktora Jonáše.
A pamatuju si na ten okamžik, kdy jsem ji začala číst, že už první stránky byly stránky, které jsem v životě nečetla. Já jsem se v životě vlastně nikdy nesetkala s něčím, co by bylo celostního v pohledu zdravotního systému. A to jsem vlastně už měla tolik různých zkušeností se zdravotnictvím. Já jsem tu knížku tenkrát přečetla za jediný večer a část noci. A protože jsem byla ten úplný začátečník, takovej ten nepolíbený, tak jsem si myslela, že přečtením té knížky a naučením se toho, co v té knížce je, teda vzládnu úplně všechno. Tam byly tak neskutečně logické souvislosti, které mě až ohromily. Říkala jsem si tak, jak je to možné, že mi to nikdo nikdy neřekl. Ale on to nikdo kolem mě nevěděl, anebo jsem já v tu chvíli nebyla ta, která by měla to cítění v tu chvíli tak, aby to pochopila. A ta kniha vás odstartovala? Ta kniha mě naprosto odstartovala. U vás to určitě bylo podobně. No, jak to bylo u mě, já popravdě řečeno ani úplně nevím, ale musím, jako co si uvědomuji, už v době medicíny, u mě už to začalo teda v době studia na medicíně, jsem si začala přijímat, že se mi možná trošku nelíbí ten přístup té klasické medicíny k tomu pacientovi, protože já si myslím, že hodně věcí je také dneska o komunikaci s tím pacientem jako takovým. A ta komunikace je, myslím si, jeden z hlavních problémů současného zdravotnictví, proč třeba i dneska dochází k tomu, že lidé začínají trošku hledat i jiné cesty, než které se nabízejí právě v té klasické medicíně, že se přiklánějí k té přírodní medicíně, protože tam vidí, že je tam něco, co těm lidem chybí. A to je trošku ten lidský přístup. A vy jste se pak určitě potkali a řekli jste si, tak a teď já bych ráda to nějak obohatila, tu klasickou medicínu. A vy jste říkala, no a já s tím mám taky zkušenosti, tak pojďme teď to dát dohromady. Právě, to že na to je jednoduše, že? No, ale v podstatě jste to řekla velice výstižně. Jak jde člověk vlastně tou cestou poznání, tak zjistíte, že se dozvídáte tak úžasné souvislosti, že už vás té cesty nemůže nikdo svést. Není možné někam odbočit a není možné se vrátit. Už jenom pokračujete, protože ty souvislosti jsou naprosto úžasné. Takže člověk se dostal i tam, že existuje i nějaké duchovní příčiny nemocí, že existuje odpuštění léčivé, že začne většinou tím, že chce odpustit těm druhým, protože má pocit, že ti druzí vlastně se na něm nějak provinili. Ale dojde k tomu, že nakonec musí odpustit hlavně sám sobě a že to je možná daleko horší, než odpustit tomu druhému. A taky zjistí, že odpouštění je proces, že to není na jeden seminář, na lusknutí prstu. Lidé si to tak často myslí, že když jdou na seminář, věnují tomu svůj čas, svoji energii a svoje peníze, tak mají pocit, že tím jedním seminářem splnili svoje povinnosti a mají odpuštění za sebou. Ale člověk zjistí na příkladu u sebe a na příkladu těch druhých, že je to proces. Takže takhle postupně, tím, že jsem viděla, jaké změny vlastně na mě ovlivňují celou rodinu a že jednoznačně ji ovlivňují pozitivně, tak najednou jsem cítila niternou potřebu předávat vlastně nějak ty zkušenosti dál. A byla to doba, kdy jsem se setkala s Markétkou Kastnerů. Zjistila jsem, že je to pro mě duše velice spolehlivá, pracovitá, člověk, kterýmu důvěřuju a která je naladěná na stejnou notu. A nebylo co řešit. Byla na Světě škole přírodní medicíny. Kolik má ročníků? My to máme, vlastně ta škola úplně původně vznikla pouze kvůli tříletému oboru. To je tříletý obor poradce v oboru přírodní medicíny. Ale protože Markétka vyučuje na Jihočeské univerzitě ještě vlastně zdravý životní styl a výživu, tak jsme k tomu zakomponovali ještě dva obory, které jsme nechali akreditovat u ministerstva školství. A je to dvouletý obor poradce zdravého životního stylu a jednoletý obor poradce pro výživu. My jsme vlastně, fungujeme v Budějovicích 4. rokem a 2. rokem v Praze. S tím, že v Budějovicích se letos poprvé dá studovat i homeopatie jako dvouletý obor. Fungujeme jako víkendové studium. Jo? Jsme vlastně v podstatě se setkáváme jeden víkend v měsíci. U nás to není hloubkové studium. Tím, že vlastně dáme třeba kurz reflexní terapie nebo víkend reflexní terapie, tak to neznamená, že ten člověk je odborník, hloubkový odborník v daném tématu. Ale jde spíš o tu šířku problematiky, kterou se snažíme do naší školy zakomponovat.
Začínáme vlastně tak, že dáváme víkend psychologie, kdy jednak se ten kolektiv úžasně propojí, vznikne taková jedna velká rodina, vzájemně se poznají a samozřejmě se dozví něco víc o poradenství. A potom pokračujeme dál v oborech somatologie a patologie, protože nám přijde důležité u jakéhokoliv poradce, aby znal svůj organismus ve stavu zdraví, ale i ve stavu patologie. Pak máme ještě jeden malý seminář biochemie a následně už pokračujeme hlavně obory, které jsou z toho ranku přírodní medicíny. Ale je fakt, že se nesnažíme jenom vlastně pracovat s tím člověkem samotným, ale že dáváme důraz i na to, že žije v nějakém prostředí a že je důležité se dívat i na to prostředí, v kterém žije. Takže, protože máme skvělého lektora na energii krajiny, takže i s ním chodíme do Holašovického kruhu energetického, k pramenům svatého Václava, který je léčivý, nebo chodíme na energetická místa, na kleti. Máme třeba i obory přírodní zahrady nebo feng shui, čili to jsou takové ty obory, které jsou vlastně jakoby hlavně ty, které se týkají toho prostředí, protože z přírody a z prostředí můžeme čerpat neskutečné množství energie. To je pozitivní. Vaše zkušenosti určitě vypovídají o pohledu na klasickou a přírodní medicínu, čili alternativní. Jak vy vnímáte tu zástupnou nebo zastupující medicínu, tu alternativní medicínu, jak, do jaké míry podle vás doplňuje nebo nahrazuje klasickou? Jaký k tomu teda máte postoj? Klasické medicíně a přírodní? Já si myslím, že oba tyto obory se vždycky i v minulosti a i v budoucnosti by se měly spolu navzájem doplňovat, protože každý má svoje výhody. Určitě, jak Eva začínala i s jejím osobním příběhem, tak když je to třeba nějaký akutní problém, tak tam ty operativní chirurgické zákroky zkrátka mají nezastupitelnou a často život zachraňující roli. Ale samozřejmě zase u těch chronických onemocnění se nabízí větší prostor zase pro tu medicínu přírodní, protože nabízí velice šetrné postupy a zpravidla vede k dlouhodobému uzdravení, což často bývá právě u té klasické medicíny problém. A naše škola má za cíl právě propojovat znalosti jak z té klasické, tak vlastně z té přírodní medicíny, čímž si myslíme, že je v něčem ta škola jakoby výjimečná, protože tady u nás je situace taková, že stále máme tady dva tábory. Ty na straně klasické medicíny a ty na straně té medicíny přírodní. A samozřejmě toho pacienta jako takového nezajímá, která medicína je lepší, jestli ta nebo ona. Ale on chce, aby dostal v podstatě to nejlepší, co se mu v tu danou chvíli může nabídnout. A to je v podstatě věc, kterou my chceme lidem předat a myslíme si, že vzdělávat tu veřejnost je hodně důležité, protože i lidé by se měli uvědomovat, i když to třeba tak často jakoby nevnímají, protože chodí k lékaři a tím tedy dávají v podstatě zodpovědnost za své zdraví do rukou těch lékařů, ale měli by si uvědomit, že oni sami jsou zodpovědní za to zdraví a že když budou ty informace, které se jim nabízejí v tom nejširším slova smyslu sbírat, tak je to nejlepší cesta, jak si mohou pomoci. A proto má i ta škola takový jakoby velký prostor, co se týče i spektra těch předmětů, které tam jsou zastoupeny, protože lidé získají základní informace o těch metodách. Není cílem se tu metodu naučit dopodrobna a nějaký ovládat, ale alespoň, aby pochopili výhody, které ta daná konkrétní metoda může nabídnout. A potom třeba, když mají sami nějaký problém, tak už si řeknou, aha, tak třeba tady na to by mě mohla pomoci nějaká bylinka. A kdybych to třeba zkombinoval ještě s reflexní terapií, tak by to bylo úplně ideální kombinace a ještě třeba do toho si může přidat nějaké znalosti z čínské medicíny. Takže když se to těm lidem začne propojovat, tak je to naprosto komplexní přístup, který samozřejmě potom povede k nejlepšímu výsledku. Čili vy zastáváte názor, že obě dvě medicíny jsou důležité. Záleží na tom, v jakém stádiu je ona nemoc. Že když je v počátečním stádiu, dá se to řešit jemně, přírodně, když je v nějakým hodně pokročilém stádiu, je třeba použít silnější prostředky. Jsou i nějaké výjimky, kdy jste přišli na to, že, nebo kdy jste, vy máte zkušenosti, že i na velmi pokročilou závažnou nemoc se dá použít něco hodně přírodního nebo ryze přírodního? Máte i opačné zkušenosti?
No, nevím, jestli už bez... Už tam pomalinko míří, jo. Dostaneme se k tomu už tady prostředkama jsme ověnčení. Ano, my jsme vlastně před rokem, necelým rokem, pozvali doktorku Terezii Schwarzenbergovou, protože jsme se dozvěděli, že ve Vídni dělá cyklus přednášek Nové cesty v léčbě onkologických onemocnění a věděli jsme, že to je lékařka, která se zabývá homeopatií a klade důraz ve své praxi, kterou už teda v současné době nemá, protože měla v roce 2004 těžký sportovní úraz, ale když měla lékařskou praxi, tak kladla důraz právě na ty šetrné metody léčby a řekli jsme si, že tohle my tady přesně chceme vědět a slyšet. A pozvali jsme ji, ona pozvání přijala a sdělila nám, že by ráda sebou přivezla pana doktora profesora Birkmajera z Vídně, který má zajímavý preparát, který je vlastně cílem, nebo který je vlastně prostředkem léčby nejenom u těch nádorových onemocnění. A my jsme zjistili, že tu je něco výjimečného, něco, co může pomoct v širokém spektru onemocnění. A protože se ten přípravek těžko dal srovnávat s tím, co jsme znali vlastně z toho současného trhu v České republice, tak jsme se rozhodli, že se i zasadíme o to, aby zde byl k dispozici. Co to je za přípravek? Já ho můžu ukázat na kameru. NADH je v podstatě zkrátka... Jeden z nich, ještě mi další, můžete podat? Aha. NADH je zkrátka nikotin adenid dinukleotid hydrid a je to v podstatě, dá se říct, prekurzor naší energie, která je obsažena v každé buňce. To znamená, že pokud se tato látka dostane do těla, tak potom za reakce s kyslíkem vzniká energie v podobě ATP, což je v podstatě určitá vlastně forma buněčné energie a voda. A v podstatě samozřejmě veškeré živiny, všechno, co jíme, se v našem těle, abychom mohli nějak fungovat, přetváří na tuto podobu energie. Problém ale je, že lidé, kteří třeba mají nějaký zdravotní problém, tak často mívají té energie nedostatek. A teď se tady nabídla látka, která dokáže v přirozené podobě tu energii do toho těla dostat. Ještě je důležité vlastně říct, že to NADH, i když teda z nich vzniká ta energie, tak je to látka, která podporuje, je to něco jako enzym, takže metabolizuje, podporuje více než 1000 metabolických reakcí, takže má velice vlastně široké využití. A proto se to zdá, i když my třeba mluvíme často, a i ta přednáška, díky které jsme se sem dostali na to NADH, tak souvisela s onkologickými onemocněními, ale to NADH má v podstatě využití téměř u všech onemocnění. Můžu se zeptat, z čeho se vyrábí? Je to látka, která je v přirozené formě, tak jak ji pan profesor vyrábí, tak je to látka získávána z droždí. Akorát problém je vlastně ten, že samozřejmě tady je to v koncentrované podobě a většinou, pokud má člověk nějaký zdravotní problém, tak potřebuje něco ve vyšší vlastně koncentraci, což se nedá ani z běžné stravy do toho těla v takovém množství dostat. A další problém je ten, protože nejvíce z potravin je NADH obsaženo v mase a v rybách, ale problém je, že vlastně v žaludeční šťávy to NADH dokážou vlastně jakoby zničit. Takže se vlastně do toho těla, do krevního oběhu se nedostane jinak vlastně v té podobě, aby to bylo pro to tělo využitelné. Takže pan profesor, protože NADH není nic jakoby neobvyklého, to v podstatě, když věci zkoumali biochemické procesy, tak je to látka, která je součástí běžných biochemických procesů. Ale problém byl dostat tu látku do nějaké jakoby podoby stabilizované, která by byla stálá a aby to bylo pro to tělo v nějaké formě využitelné. Takže první formy, ve které bylo to NADH k dispozici jako v podobě doplňku, protože dneska je to registrované jako potravinový doplněk, tak první formy byly v infuzi, kde to bylo testováno právě u pacientů s Parkinsonem, kde pan profesor právě má i celou řadu videí, které mohou diváci také zhlídnout. The classical therapy of Parkinson's disease is substitution of the dopamine deficit by its precursor L-DOPA.
We have developed a new therapeutic concept. The stimulation of the endogenous L-DOPA biosynthesis in the brain of Parkinsonian patients by NADH. Its beneficial clinical effect is demonstrated on 3 cases. Wir wollen zeigen, was diese neuen Medikamente bei Ihrer Krankheit können. Sagen Sie mal das Wort Elektrizität. Elektrizität. Artillerie. Artillerie. Ja. Und jetzt stoßen Sie mal mit den Händen nach vor. This patient is a 52-year-old biochemist working in an analytical laboratory. He suffers from Parkinson's disease since 4 years and was treated with Madopar, the classical medication. In spite of this therapy, his disability deteriorated and could not be improved even with higher dosages of Madopar or other additives. The patient has difficulties in getting up from his seat and in walking. He moves forward in small, tripping steps. One hour after infusion of 25 milligrams of NADH, the patient's disability improved considerably. The mimic was more animated, the pushing and jumping ability was incomparably better to that before the NADH treatment. Jetzt wird gesprungen. So, und jetzt his walking was remarkably improved. The left screen shows his walking before, the right screen 1 hour after NADH treatment. How NADH acts biochemically may be explained on the simplified scheme of L-DOPA biosynthesis. The rate-limiting enzyme for this process is the tyrosine hydroxylase, an iron protein with H4-biopterin as coenzyme. H4-biopterin is formed from H2-pterin under the action of NADH. Parkinsonian patients do have a deficit of H4-biopterin in their brain. According to this metabolic pathway, NADH increases the amount of H4-biopterin available in Parkinsonian patients, leading to an increase in L-DOPA biosynthesis and due to this, to an improvement of their motoric disability. This patient is a 70-year-old farmer who recognized first symptoms of Parkinson's disease 6 years ago. He did not receive any medication before he was submitted to our hospital. His disability before NADH medication was 80%. He was unable to use fork and knife and had problems in getting up from a chair. His walking ability was typical for Parkinsonian patients. Short, slow, tripping steps. Two hours after application of NADH, the patient could walk almost normally and his ability was comparable to that of an age-matched healthy senior. This 58-year-old patient was totally unable to get up from his seat. His speech was nearly ununderstandable, and his pushing ability was considerably reduced. Four hours after intravenous administration of 50 milligrams of NADH, the patient can get up from his seat without help. His ability to walk is remarkable because he was unable to do so before the NADH medication. He could even jump.
Meanwhile, 35 patients have been treated with NADH. All patients improved clinically. The disability score decreased by 20 up to 55%. In addition, a prolongation of the daily on phases by 6 to 10 hours has been observed in these patients. A tady se potom ukázalo, že ta infuze je velice účinná, ale že pro lidi, kteří jsou zdaleka, je ta podoba infuze nepraktická, protože to vlastně takto musí být aplikováno na nějakých centrálních pracovištích, ale nemůže už si člověk to NADH vzít kdekoliv doma k běžnému využití, až by bylo dobré to NADH dostat také do podoby tablet. Pan profesor říkal, že to stálo celou zase řadu let intenzivních výzkumů, než se povedlo najít nějakou tabletovou formu. Nejdřív to zkoušel s laktózou, kdy teda potom zjistil, že je to NADH, když se dělali odběry a kontrolovali množství NADH, které je tam obsaženo, takže to NADH celé zase vyprchalo. Takže nakonec se zjistili, že pokud NADH smíchají s cukerním manitolem, takže tam zůstává stabilní. A ještě, aby to potom vydrželo i tu expirační lhůtu, ty 2 roky, to znamená, aby to bylo i po více než 2 letech stále obsaženo v tom původním množství, tak je tam potřeba k tomu přidat jakoby sodu. Takže on má na to samozřejmě patent, který mu umožňuje dostat vlastně tyto produkty na trh. V zahraničí jsou běžně dostupné a v Americe už se prodávají více než 10 let. Teď můžeme přiblížit malinko do praxe. Dejme tomu, mám nějaké počáteční problémy, možná s trávením, nebo už hodně komplikovaný problémy s trávením. Mohla bych třeba takovýhle preparát použít na to, aby mi to srovnalo všechny ty problémy, co se týče zažívání, trávení a tak. Začínám malým příkladem a dostaneme se k většímu. Existuje v rámci NADH nějaký preparát? Tady vidím, že Skin Serum, Rapid Energy nebo Vision. Tak já teda ještě řeknu, čím se od sebe liší ty jednotlivé preparáty, vlastně co tady je. To je vlastně ta červená krabička je klasické NADH, to znamená, že to obsahuje jenom tu substanci 20 mg NADH. Takže to je klasická jakoby stabilizovaná energie. Má velice široké využití třeba i u zdravých lidí, u sportovců, když třeba i někdo potřebuje zvýšit fyzický výkon nebo lépe se soustředit, takže nemusí to být jenom pro lidi, kteří jsou nemocní, ale i třeba pro lidi, kteří mají nějaké psychické nebo fyzické zvýšené vypětí a potřebují nějakým způsobem to jakoby vykompenzovat, když to takto zjednoduším. Potom je taková základní dávka. Taková základní dávka. Jinak toto je cucací tabletka, která se nechává volně rozpustit pod jazykem, takže do 10 minut se dostavuje tady ten účinek a výhoda je, že to není doping. Opravdu vlastně na té přednášce, kterou jsme tady měli v Českých Budějovicích, kde teda byl pan profesor Birkmajer a doktor Retzl, tak i na dobrovolnících testovali nástup toho účinku a opravdu se velice vlastně jejich síla svalová výrazně zvýšila. Toto je potom podoba kožního séra, takže využití to má zase široké na vrásky, na jakékoliv vlastně kožní problémy, dokonce třeba i u lidí, kteří se léčí chemoterapií, aby nevypadávaly vlasy. Takže už tady máme také zpětnou vazbu od lidí, kteří právě podstupovali chemoterapii, že po aplikaci tohoto séra ty vlasy tolik jim opravdu nevypadávají. Jinak vlastně výhoda toho kosmetika je to, že to obsahuje opravdu jenom to NADH a vůbec teda žádnou jinou substanci. A co bych teda ještě jenom k tomu řekla, že přestože je to potravinový doplněk, tak ty potravinový doplněk jako takový nemusí splňovat žádné jakoby studie, dvojitě slepé. A pan profesor Birkmajer má právě i tady celou řadu literatury, ve kterých on uvádí výsledky dvojitě slepých studií, kde nejdřív to testovali na zvířatech, vlastně na krysách, ale potom i třeba v různých klinikách po celém světě na lidech, kde on má opravdu výrazné výsledky u léčby různých onemocnění.
To, co držíte v ruce, vy, ta modrá krabička, to je NADH Vision. Už z toho názvu to zní jako, že to je produkt na oči, což tak to je. Tady je to kombinace NADH, je tam 10 mg NADH s 450 mg aminokyseliny argininu. Tato aminokyselina je potřebná pro tvorbu oxidu dusnatého v těle. Ten oxid dusnatý rozšiřuje cévy přirozeným způsobem. To znamená, že pro lidi, kteří mají infarkt nebo mrtvici, jakékoliv tyto problémy cévního charakteru, tak má to Vision velice široké využití a dokonce má právě i využití na různé oční problémy, konkrétně třeba na zelený zákal. My v klasické medicíně nemáme žádný lék, který by byl nějakým způsobem účinný. Jednak teda je problém s tou účinností, jednak potom s vedlejšími účinky a co tady máme už velice dobré zpětné vazby i po využívání jednoho toho balíčku NADH, že pomáhá normalizovat nitrooční tlak. Takže tam, kde jsou takové ty mezery zase v tom klasickém zdravotnictví, tak to NADH je určitě látka, která myslím si má tady své místo. A pak je tady ještě jeden produkt a to je NADH Artro, který pomáhá zase právě při kloubních problémech, takže jsou tam zase složky jako glukosamin sulfát, chondroitin sulfát, které jsou třeba obsaženy i v jiných produktech, ale díky tomu, že tam je i ta kombinace s tím NADH, tak využití těchto složek se lépe vstřebává vlastně do těla, do těch cílových tkání. Tak co děláme týkom s tím trávením? Teď s tím trávením. Já vždycky říkám, že droždí je úžasná věc na trávení. Já vždycky, když ho není moc. Tak říkám, že i vlastně toto, to NADH, že má, že je to zase jedna z látek, které se tady nabízejí. A také nelze s tím vždycky vyřešit úplně všechno. Takže já i v praxi, když přijde člověk, tak se s ním zeptám, popovídám se s ním, ptám se, kde ta příčina konkrétní může být. A samozřejmě, pokud třeba ten člověk se dlouho to tělo nevyčistí nebo se o sebe nějakým způsobem nestará, nebo je tam nějaký problém, tak musím vždycky i stanovit určitý žebříček, priorit, které tam jsou. Takže asi třeba u konkrétně tohoto problému bych se spíš třeba ještě zeptala na nějaké bližší informace, než dodávala rovnou nějakou energii, protože si myslím, že zatím ještě může být něco jiného důležitějšího, co je třeba pořešit. Tak to vidím na Kristýr. Na odinovat Kristýr a je jisto, že bude potrávit. Ani tak jednoduchý to nebude. No a jak teda NADH dokáže pomoct při těch vážných onemocnění, jako jsou rakoviny a podobné nemoci? Je tady vůbec nějaká zástupnost? Zástupnost takto účinného produktu, já si myslím, že asi ani není, nebo o ní nevím. V poslední době třeba slýchám o MMS, ale už je třeba problém pro u někoho, aby vlastně tu látku do sebe nějakým způsobem jakoby dostal, protože třeba není tak dobře chuťově zajímavá. Ani voněvá. Ani voněvá a tak dále, takže to NADH, tady jako je to tabletka, takže není problém jít u sebe nějakým způsobem dostat, dokonce toto je i velice chutné, protože to má i pomerančovou příchuť, takže s tímto většinou žádný problém není. Když se ještě teda třeba vrátím k tím onkologickým onemocněním, tak onkologické onemocnění vzniká právě v důsledku nějaké mutace DNA, to znamená poškození naší buněčné DNA, genetické informace. A znamená to, že naše tělo se potýká s nedostatečným množstvím antioxidantů, což jsou právě látky, které ty naše buňky do určité míry chrání. NADH podle různých studií bylo považováno, protože ať si vezmete různé potravinové doplňky, které jsou tady na trhu, tak se nechá stanovit u jednotlivých těch potravinových doplňků určitý vlastně potenciál jeho antioxidační kapacity. A NADH je považováno za snad
i podle studií, které jsou zase uváděny, nejsilnější antioxidant, který se tady v podstatě najde. Takže to NADH má schopnost do určité míry vlastně napravovat poškozené vlastně buňky, což je jeho velkou výhodou, a proto se může podílet i právě na léčbě onkologických onemocnění. Podle studií, které pan profesor má, tak sledovali po půl roce v pacienty, kteří třeba užívali to NADH a měli tam zase tu kontrolní, protože jsem říkala, že studie, které dělal, tak vždycky byly to dvojitě skřížené slepé studie, takže nikdo nevěděl, kdo co dostává. Jsou to vlastně studie typu, které se dělají u klasických léků, než vstoupí na trh k nám. Tak po půl roce se ukázalo, že v podstatě téměř všechny nádory se alespoň jakoby zmenšily. Některé teda vymizely úplně, ne všechny, ale každý ten nádor začal po tom půl roce něco dělat, takže se zmenšily, anebo teda vymizely úplně. Takže ty výsledky tady jako jsou. A hodně jsme i přemýšleli nad dostupnou léčbou ještě vitaminem C intravenózní, která se tady jakoby nabízí, protože to, co tady máme dostupné, je 7,5 gramů vitaminu C v podobě infuze. A já, když jsem to přepočítávala, tak aby to mělo třeba takový účinek, jako to NADH, tak abychom mohli využívat vitamin C v terapii, bylo by potřeba, aby ten člověk užíval 1 až 1,5 gramu na kilogram tělesné hmotnosti. To znamená, že v průměru, pokud ten člověk třeba má 60 kilogramů, tak už to znamená 60 gramů vitaminu C. Na infuze teda. A když ta infuze má 7,5 gramu, jedna, tak už v podstatě se to... Jednak je to náročné, nebo v praxi je téměř nerealizovatelné, a navíc vlastně finančně je to potom také docela náročné. Tak 6 kg citronů do sebe na infuze. Takže potom je... Tak kdo by to přežil, jestli to vitamín nebo ten člověk. Takže potom je fakt, že asi to NADH je opravdu jako z tohoto pohledu jednodušší a příjemnější varianta. Jakým způsobem vy se potom snažíte zakomponovat v rámci vaší školy takové různé preparáty přírodní do těch třeba i prastarých, chci říct, moderní preparáty v rámci třeba staré celostní medicíny, jako je čínská, jako je indická? Snažíte se to i nějak propojit a předat to lidem, ty nové moderní prostředky i v rámci něčeho tradičního? U nás vlastně jednotlivé obory učí vždy vyučující, kteří jsou specialisti na ty jednotlivé obory. Čili oni vlastně NADH v současné době neznají, protože do doby zpátky několik měsíců se vlastně to NADH u nás nedalo sehnat. Takže ta výuka těch tradičních oborů probíhá naprosto klasickým způsobem. Tradičně. Ale protože marketka vlastně u každého oboru, ať už je to poradce pro výživu nebo životní styl nebo přírodní medicínu, tak vlastně všude učí určité hodiny, tak se o tom zcela jistě zmiňuje. Ale není to zase tak, že bychom něco preferovali. My chceme být vlastně škola, která je neutrální. Jak se snažíme vlastně propojovat tu medicínu přírodní a medicínu moderní, tak ani tady v těch přírodních preparátech se nesnažíme něco naprosto vypíchnout, ale prostě dát širokou nabídku. Je to jedna z možností, je svým účinkem zdá se výjimečná, protože skutečně na potravní doplněk v rámci Evropské unie nepotřebujete vůbec žádné studie, potřebujete dokladovat pouze zdravotní nezávadnost. A přitom je tady vlastně preparát, který má nespočet klinických studií z celého světa, takže v tom určitá výjimečnost celá jistě je, ale nepreferujeme něco, dáváme možnost, jako aby to lidi věděli, protože je to o těch informacích. Jo, člověk musí jít už potom tou cestou sám, co si vybere, co je jeho srdci blízké. A pořád se bavíme vlastně v té rovině pomoci přes nějakou hmotnou substanci. I to NADH je nějaká hmotná substance, byť přírodního charakteru, a prakticky bez vedlejších účinků, ale ten základ je skutečně podle nás psychosomatika, duchovní příčiny nemocí, léčivé odpuštění, jít rozhodně i v kontextu s tím, protože my uzdravujeme těma tabletkama většinou to tělo, ale musíme si povídat i s tou duší.
ale zdaleka ne každý člověk je na tuhle tu rovinu nakloněný, aby zvládnul obě dvě roviny. Jo, musíme to tak brát, že 90% lidí, dle je mého odhadu, je pořád naladěno spíš na tu klasickou medicínu. A ti lidé potřebují teda nějakou pomoc. Takže my to bereme tak, že třeba pro těch 90% je to třeba jedna z možností úplně úžasná, i když nepokročí dál. A ti, kteří pokročí dál a budou skutečně hledat ty souvislosti ve svém životě, tak ty budou odměněni ještě víc. Takže když to vezmu podle vás, jak vy si představujete, aby byl ideálně ošetřen nebo ideálně provázen pacient svými problémy? Třeba přijde a má už konkrétní nemoc, to znamená poslední stádium, že když to je v tom fyzickém těle, tak už se to musí řešit nejenom, že teda se hledá příčina, musí se řešit následek. Jak vy si představujete, aby byl ideálně ošetřen, provázen pacient, když už teda je na úrovni následku? Budu to brát i z pohledu klasické medicíny, tak. Protože i ta může samozřejmě tomu pacientovi pomoci, pokud teda je nejhůř, ale spolu mu teda dává čas, protože vždycky, když se bavíme o řešení těch příčin, tak je to i věc, která dá nejvíce práce a nejvíce zabrat a ten člověk proto ten čas i potřebuje. Určitě, co chybí v této medicíně, je právě i je to takové často omílané slovo, ale je to ten celostní přístup k tomu člověku, ale je to hodně důležité, protože řešíme jenom toho člověka na té fyzické úrovni, ale i řešení té fyzické úrovně má také širší rozměr. Neznamená to, že třeba vidíme jenom tady nějaký problém, něco bolí, tak dáme jenom lék proti bolesti, ale třeba víme, sledujeme toho člověka i jak vypadá podle obličejové diagnostiky, jestli třeba to místo, které je bolestivé, neprotíná třeba i nějakou akupunkturní dráhu, nějaký meridian. I to je vlastně celostní pohled na toho člověka, že by třeba ten člověk mohl mít oslabené ledviny a z těch ledvin třeba pramenit nějaké strachy, které ten člověk tu danou chvíli prožívá. Takže jednak brát to tak, abychom zhodnotili toho člověka na té fyzické úrovni komplexně, ale potom i samozřejmě na té psychické úrovni komplexně, kdy s tím člověkem je důležité si popovídat, co ten člověk prožívá v poslední době, jestli má stres, jestli třeba prodělal nějaké velké citové šoky, nějaká psychická traumata, najít tam nějaké ty mezníky v tom životě, které by mohly třeba spustit nějaký ten problém v té psychice, který by se potom třeba mohl promítat do toho fyzického těla. A potom samozřejmě vždycky si myslím, že i ta léčba by měla být komplexní, takže pokud ten člověk třeba chce užívat ty léky, zrovna tak třeba i tady v případě onkologického pacienta bude mít tu chemoterapii, tak samozřejmě může, ale vždycky to může podpořit třeba i nějakou přírodní léčbou. A pokud si uvědomí tu příčinu v té psychice, tak musí i pracovat na tom, aby změnil nějaké ty myšlenkové pochody, které by samozřejmě potom k rozvoji toho onemocnění dál už nevedli. Já myslím, že zatím je to úžasný pohled, jednoznačně se s ním ztotožňuji, ale zatím v praxi velice málo častý. Nás, když se třeba lidé ptají, koho bychom doporučili z oboru klasické medicíny, kdo by byl i výrazně nakloněný medicíně přírodní, tak těžko hledáme nějaké osobnosti a rozhodně nezastupujeme úplně to široké spektrum jednotlivých oborů specialistů. To skutečně teda skoro neznáme, protože pokud už lékař vlastně výrazně začne inklinovat k přírodní medicíně, tak dost často nevydrží ten tlak a z medicíny odchází. Tam to skutečně, pokud to zůstává, chce výraznou osobnost, která si to ustojí, která má to ego dostatečné, ale zase tak akorát, aby vydržel odolat tomu tlaku okolí, protože je to potom, pokud je někde na klinice tlak ze strany vedoucích, ze strany vlastně kolegů i ze strany pacientů, protože oni často přijdou do nemocnice a chtějí klasickou léčbu. Že jo? A aby to všechno ustál, tak na to musí mít velká osobnost, musí mít i dobře srovnané priority, protože na to, aby se mohl vzdělávat vlastně i v té přírodní medicíně, aspoň částečně, tak na to musíte mít čas. Doktoři jsou dneska neskutečně zavalení byrokracií a skutečně ten čas najít ještě na tyhle ty věci je spíš výjimečné. A když se vezmete, jakým způsobem je lékař vlastně vzdělávaný, tak on má velice náročné studium na lékařské fakultě
ale pak vlastně praktikuje medicínu po dobu 40 let a to se vám ta medicína naprosto totálně změní. Když se vezmete, co bylo před 40 lety a co nás zase čeká třeba za 40 let, budou to určitě úžasné objevy, ale bude tam přibude zřejmě spousta etických témat, protože už teď jich řešíme spoustu, že jo? Klonování, umělé potraty, transplantace, eutanázie, to jsou třeba taky témata, kterých se dotýkáme v oblasti etiky, když vlastně na škole se tento obor u nás přednáší. A určitě těch témat přibude ještě víc. A ten lékař, aby udržel krok vlastně s tou medicínou, tak se musí nějakým způsobem vzdělávat, ale po té škole je už potom možné vzdělávání, buď vlastně od nějakých školení farmaceutických firem, nebo je to potom vlastně od dealerů, kteří přijdou opět od farmaceutické firmy, nebo je to v podobě nějakého akademického tisku. A tam k tomu bych měla taky určité připomínky, když tak můžeme se k tomu podívat dál, že to není úplně tak přesně, jak si lékaři myslí. A nebo má samozřejmě potom nějaké informace od kolegů, když se vzájemně konzultují třeba jednotlivé případy, ale ti kolegové jsou na tom úplně stejně jako on. Takže je to těžké v tomhletom systému, aby se ten lékař propracoval k něčemu dalšímu, než je jenom ta klasická medicína. Já si třeba myslím, že vlastně lékaři, když k němu přijdete, když přijdete k lékaři a požadujete i nějakou šetrnější léčbu, nebo aspoň na to odkážete, že byste něco ráda někde absolvovala, tak většinou oni odkazují na to, že přírodní medicína je naprosto nevědecká, že není založená na důkazech. Protože ta medicína moderní se skutečně pyšní tím, že je založená na důkazech. Já sice nejsem lékař, nejsem ani zdravotník, jsem hygienik v oboru epidemiologie, takže dělám dozor zdravotnických zařízení, mám k tomu trošku blíž, ale ne z pohledu vlastně zdravotnického pracovníka. Ale když už spolu založíte s někým školu přírodní medicíny, tak už ta otázka zdraví a nemoci vás prostě provází celým životem. Takže já jsem se trošku začala zajímat, jak to vlastně je s těmi vědeckými důkazy. A zjistila jsem velice zarážející informace. Oni se dělají už vědecký týmy, když to vemu třeba v roce 2010, byli to tři vědecký pracovníci v Harvardu a v Torontě, kteří vlastně dělali studii na to, jakým způsobem je testování určitého léku prováděno, jestli je farmaceutickým průmyslem, nebo jestli je financováno státem, a jestli je výsledek pozitivní, nebo jestli je výsledek negativní. Bylo to vlastně u pěti hlavních skupin léků, třeba antidepresiva nebo léky na krvácení a tak dále. A zjistily se tam už takové zajímavé informace, pokud vlastně výzkum toho léku financuje průmysl farmaceutický, tak favorizuje lék v 85%, pokud ho vlastně sponzoruje, ano, a na kterým samozřejmě vydělává. Velmi průchozí. Tak, tak. Pokud je to stát, tak je to 50%. A když bychom se třeba podívali konkrétně na statiny. Podle toho, jak se spolu kamarádi, se spolu přátelí, i přidají víc procent. Tak. Tak. Já jsem se koukala třeba na studii o statinech, to jsou vlastně, pokud by někdo nevěděl, jsou to léky moderní medicíny, které vlastně slouží ke snížení hladiny cholesterolu v krvi, s tím, že moderní medicína tvrdí, že pokud budete mít nižší cholesterol, tak nejste tak ohrožená infarktem. A vlastně u těch statinů podle mě byl šílený výsledek. Pokud výzkum statinů sponzoruje farmacie, tak je 20-násobný vlastně rozdíl ve prospěch toho testovaného léku, než když ho sponzoruje stát. To už mi přijde až jakoby něco neskutečného. A pak je další věc ještě ohledně publikování, protože jedna věc je, samozřejmě můžeme nějakým způsobem ovlivňovat ty vlastní studie, pak je otázka, co se vlastně dostane do publikace vědecké, protože je to jedna z mála možností, odkud lékaři čerpají svoje informace a lékaři jsou odpovědní za to, jakým způsobem léčí pacienta, jaký lék vyberou. A byla dělaná taky taková zajímavá studie, bylo to teda už v roce 2003, a vědci se tenkrát rozhodli vlastně zkontrolovat publikování vědeckých studií, které byly oznámeny Americkému ústavu pro léky a potraviny FDA. Týkalo se to skupiny antidepresiv v letech 1987 až 2004. Bylo tenkrát oznámeno celkem 74 studií.
A tento vědecký tým potom následně hledal publikování těchto studií v dostupném tisku vědeckém. A byly zjištěné zajímavé informace. Z těch 74 studií bylo 38 pozitivních a 36 negativních. Takže by člověk řekl, že to bylo tak zhruba půl na půl a i v tom tisku by to mělo tak zhruba půl na půl najít. Ale výsledek byl takový, že z 38 pozitivních studií byly otištěny úplně všechny s výjimkou jedné, ale osud těch negativních studií měl úplně, osud negativních studií byl úplně jiný. Tam byl z 36, byly otištěné pouze 3. To znamená, že těch 33 bylo zamlčených. A tam to nepovažuji za úplně standardní postup. Nemyslím si, že by lékař potom měl objektivní informace o daném léku. Je to skutečně tak, že můžete udělat hodně studií na velkém vzorku lidí a publikujete potom jenom tu, která vám vyšla, přestože počet lidí v předchozích studiích třeba desetinásobně překračuje tu studii, která vám vyšla. Tam si myslím, že to je velice slabá stránka zdravotního systému a že by se... Slabá stránka lobbystického systému. Tak, tak. Mm-hmm. Proto si říkám, že když lékaři tvrdí na to, že jejich medicína je založená na důkazech, tak už dneska vím, že jsou ty důkazy pokřivené. A nepůsobí to ve mně samozřejmě důvěru, ale zároveň teda nechci se tady stavět do role nějakého soudce, protože my jsme tu tak všichni naladěni na tu stejnou vlnu, že jo. Měl by tu být třeba ještě někdo zase třeba z té farmacie, kdo by nám vysvětlil, že to je třeba trochu jinak, ale bojím se, že by těžko hledal nějaké konkrétní důkazy, že to je jinak. Ono to tak nějak všechno odráží vlastně tu etiku té společnosti. Tam je problém ten, že vlastně je to součástí velkého obchodu. Hmm. A kdyby se to netýkalo obchodu, tak by ty parametry byly taky úplně jiný. Je to tak. Byly by mnohem opravdovější, protože jim nešlo o to vydělat si tím a obchodovat s tím, že? Hmm. Kdyby to bylo třeba všechno státem řízené, tak by to bylo třeba opravdovější nebo něčím jiným řízené. To je dobrý vidět pro každého spotřebitele, že u některých preparátů je dobré používat i svoji intuici, nejenom tu rozumovou část, co se o tom dozvěděl. A pak další informace, které si může získat z různých zdrojů. Prostě jsme zase u té informovanosti, zodpovědnosti, odpovědnému přístupu k sobě a celistvosti, celistvému pohledu na tu věc, nebo v širším spektru, že? Jednoznačně se s tím teda ztotožňuji. Je to tak. Je to potom... já to beru tak, že člověk by měl vidět ten svět v té reálné podobě. Neměl by se nasazovat jenom ty růžové brýle, protože jsou taky samozřejmě skupiny, které říkají, jak je ten život teď úžasný a všechno dobrý a všechno jde k lepšímu. Samozřejmě, že ten svět se mění a spousta věcí jde k lepšímu, ale spousta třeba taky ne. Takže vidět svět ve skutečné realitě považuji já za důležité. Ale myslím si, že by člověk měl využívat vlastně takového výsadního postavení nebo takového požehnání, který má od Boha, a to je vybírat si vlastně z těch informací všech ty pozbuzující informace. A ty potom skutečně jakoby rozvíjet, ty násobit, těm se věnovat jim svoji energii, protože oni se potom přirozeně násobí. Ono sice člověka můžeme vést nebo dovést k určité cestě a on si potom musí uvědomit, že po té cestě už musí jít sám. Je takové krásné přísloví na to, které jsem slyšela už od své babičky a ta říkala, koně můžeš přivést k vodě, ale pít už musí sám. Takže je to skutečně o té zodpovědnosti každého jednotlivce. A moje babička se říkávala, tak když je to takhle, tak to já radši budu zdravá. Tak. Doktor říkal, jak to bude muset užívat a co všechno bude muset užívat. A jí se to nelíbilo, říkala, když je tak, tak to já radši budu zdravá. Ano, i zrovna... Tak se rozhodla být zdravá, by to obtěžovalo. Právě ty preparáty. Právě včera mi říkala jedna lékařka a kamarádka, která k nám přišla na návštěvu, říkala, že byla se svým synem na vyšetření a že informace, kterou dostala od lékaře, byla ta nejlepší lék je žádný lék. Tak to byl ještě osvícený lékař. Milé dámy, já vám děkuji za nesmírně zajímavý rozhovor. Přeju všem, aby mohli
pracovat sami se sebou tak, jak nejlépe uznají za vhodné. Hmm. To znamená skrze svoji intuici, skrze informace, které získají a skrze určité vědomí. A co já bych vůbec všem přála, aby byli všichni zdraví. Zdraví a šťastný. Ano. Tak to je jediné, co mi tak napadá na závěr. Jestli vás napadá něco lepšího, dejte to Já si myslím, že jste to řekla úžasně. Já se k tomu připojuji. Je to ta harmonie, aby člověk našel tu harmonii v sobě, aby dovedl pracovat i na těle, i na své duši a aby vnímal nejenom sebe, ale i ten svět kolem. Někdy se také lidé myslí, že je důležitý být jenom sám sebou. Dost často jsou to ženy, které třeba zažily nějaké špatné zkušenosti v manželství a prozřely, rozvedly se. A najednou prostě přes ty semináře získávají ty informace, jak být sama sebou. Mm-hmm. A ono se to ale překlopí do té druhé polohy až extrémní. Už je jenom sama sebou. Tak. Takže zpátky k té harmonii. Harmonie je to, co by nás mělo životem provázet. Já se vším souhlasím a jenom bych taky doplnila asi, aby opravdu lidé se nebáli hledat ty informace, aby se je naopak snažili hledat a aby se nebáli být zodpovědní, protože si myslím, že to je velký problém, že i lidé mají strach něco za něčím si stát, na něco se ptát, takže aby opravdu zodpovědní byli, protože to je jediná možnost, jak můžou i sami pro sebe něco udělat takovým způsobem, jakým třeba i schopni jsou. A ty možnosti jsou široké, ale každý si vždycky najde tu svoji cestu pravou, která je pro něj vhodná. Tak jo. Takže, vaší krásné škole držím palce, ať kvete a lidé v ní. A vám přeji hodně štěstí, zdraví samozřejmě a lásky a všeho dobrého. Skrát děkujeme, Alžbětko. Děkujeme za pozvání. Rádi se stalo. Naschledanou.